Zdravím. Dneska, nebo v dnešním videu budu vařit zabíjačkový guláš. Už jsem to i v nějakých komentářích tam sliboval, takže půjdu na to. Je to velice jednoduchá věc. Je to guláš, který mi strašně moc chutná. Základem tohoto guláše je, nebo základem, aby to byl pravý zabíjačkový guláš, tak maso musí být vlastně ze všech částí prasátka. Pojďte se podívat tadyhle. Já tady mám, jak vnitřnosti, to znamená srdíčko, kousek plic, játra, jazyk. Tak tady mám i kýtu, mám tady kousek krkovice, je tady kousek plece. Prostě od každého masa z toho prasátka by tam mělo být všechno. Chybí mi tam ještě ten buček, ten tam dávat nebudu, protože už jsem si ho schoval do mrazáku zvlášť a bohužel jsem na to zapomněl, takže takový malinkatý detail, takže kousek bučku mi tam chybí, to jste určitě si všichni všimli. Takže základem, jak říkám, aby to byl zabíjačkový guláš, je potřeba, aby tam byl od každého masa prostě kousíček. Mám poměr přibližně stejný cibule, tak i toho masa. Začnu tím, že si dám sádlo do hrnce. Nechal jsem si ho trošičku tady povolený, aby mi šlo vůbec vyndat z té sklenice. Tak, ještě možná kousíček. Sádla není nikdy dost, to je zdravý, když je domácí. Na tom sádle orestuju kmín. Tak, ten kmín je pěkně třeba orestovat, aby se uvolnily všechny ty jeho vůně. A do sádla, do toho kmínu, dám cibuli. No, ono už mi to malinko jakoby pěkně krásně, no, protože jsem to měl rozehřátý, tu plotínku, takže sádlo se mi rozpustí časem, ale kmín, vidíte, už tam krásně praská, jo, takže ten je, tomu stačí také trošičku malinko, není problém. Dáme cibuli, ta je nahrubo nakrájená, jo, ne na kostičky, ale taky nahrubo. Cibuli budu dělat hodně do tmava, jo, aby to bylo hodně tmavý. Když to nemůže unést, ale už. Jo, prostě neudrží v ruce kameru jednou rukou, úplně nemohoucí, s tou sádrou její hrůza. Jo, takže si musím vzít do ruky sám. Jo, takže teď budu dělat tu cibuli a budu ji dělat hodně, opravdu hodně do tmava. A teď za začátku ani není potřeba nějak moc extra míchat, protože toho sádla tam mám v celku dost. Jo, ještě ani nemám celý rozpuštění. A mezi tím si nakrájím maso na kousky. A až budu mít cibuli hnědou, nebude to rozlatová, ale bude to hodně dotmavá, protože jsem na ní tmavý gulášek, tak tam dáme to masíčko, to vám všechno potom ukážu. Jo? Tak já si tady budu hrát s tou cibulí a s masem a za chvilinku to zase zapnu. Tak, koukněte na tu cibulku, jak je pěkně tmavá. Ještě mi napadlo vám trošičku ukázat, jak ta cibulka se dělá, aby byla také dotmavá a přesto, aby se vám nespálila. Takže to, že se to musí potom míchat pořád, to jako to, o tom žádná, to asi nemá cenu vysvětlovat. Ale přesto, aby se nespálila, tak samozřejmě, já jsem si to teď, jsem to na chvilku stlumený, abych mohl zapnout kameru a tohle. Takže jsem se vrátil na ten největší výkon. Míchat. A kdyby se zdálo, nebo jakože se, ne kdyby se zdálo, ale ono prostě už to tak je, že najednou by se začalo s tou malinko přikůřovat nebo něco, podleju vodou,
zamíchám ta troška vody. To malinko ochladí a vlastně na tom omaslí se veškerá ta voda z té cibule jakoby odpařuje pryč, jo, jasný. Takže tady tam se malinko na chvilinku vrátím, ale opravdu na chvilinku, podívejte, už ta voda bude skoro všechna pryč, jo. Nic se mi nespálí, přesto ta cibule je skoro černá, teda jo. Takže těmhle tím způsobem se nechá udělat cibule hodně dotmavá, aby ten guláš byl tmavý. My tam ještě budeme přidávat trošičku papriky, takže zase úplně nemusíme to mít úplně do černa, ale je to lepší prostě, no, aby to mělo takovou tmavou barvu. No. Tak, to jenom abych vám ukázal, že ta cibule se fakt nechá udělat do tmava a niž by se to prostě spálilo. Takže já ještě chvilinku ji budu nechávat tmavší, ještě tady chvilinku si s tím budu takhle hrát, zase občas podleju. A až si budu myslet, že ji mám fakt jakoby hodně tmavou, tak se zase vozím. Tak, koukněte, cibule jak je tmavá. Teď je teda čerstvě podlitá, takže... Jo. No. Takže cibulový základ do toho guláše máme hotovej. Máme masíčko. Tak, udržím. Budeme míchat. A protože jsme do toho guláše dali i játra, tak maso nebudeme solit. Každý kdo vaří, tak ví, že játra se nesmí osolit, dokud nejsou hotový, protože by stvrdli, že jo. Takže z toho důvodu nebudu teď solit. I když mi to mrzí, protože já rád vždycky ochutávám tu šťávičku, která se z toho, a když není slaná, tak to není úplně ono, no, ale to se nedá nic dělat prostě. Tak. Toto masíčko orestujeme. Nemusíme úplně nějak extrovně, protože ono tak jako tak budeme ještě to maso dusit, že jo? Tak, koukneme takhle na to dno a už je vidět, že malinko začíná pouštět šťávu to maso. No, vidíte to? Ten omas tak je tam, brzba. Takže, teď nasypu papriku. Nebudu tam dávat moc, tak jak bych byl jinak zvyklý. Rychle zamíchám, aby nám paprika nezhořkla. No, ta se nesmí přepálit. No, tady si ještě asi dovolím trošku přidat, ale rychle. Tak. Rychle promíchat. Tak, paprička je orestovaná, smíchaná, bezva. A hned to zaleju. Tak. Zalívat se může rovnou vodou. Není na to potřeba dávat vývar, protože vidíte, kolik tam toho masa mám, takže to už bude vývar sám o sobě, jo. Tak, a teď už jenom prostě budu dusit do měka. Tam asi není, co bychom na tom prohlíželi. Až bude masíčko měkký,
tak si zase k tomu povíme víc. Před chvilinkou jsem chutnal maso, je měkký, je to super. Jediné, co mě u toho hrozně štvalo, že to nebylo osolené, protože to pak je úplně jiná chuť. Takže teď se blížíme do finále. Takže tady jsem si udělal trošku Ameriky, ale fakt jenom malinko, protože ono, ta cibule, když se tam rozvaří, tak ono to je hustý dost. Nemáme toho tolik, takže uvidíme. Já to zamíchám, abych to trošku zahustil. Tak, ani tam asi nebudu lejt celý. Samozřejmě nebudeme si nalhávat, že jížka by byla lepší. Ale tady, konkrétně u tohohle, z důvodu toho, že mám hodně masa a málo šťávy, tak jížka se dělá na sádle a na tom sádle už jsem dělal cibuli. Takže bych to měl opravdu hodně mastný, i když na začátku jsem samozřejmě říkal, že sádla není nikdy dost, ale to je prostě spíš takový, nevím no. Prostě tady bych to měl hodně prostě mastný, jo. Takže také to nechám. Samozřejmě osolíme. Nevím, kolik musíme ochutnat. Teď tím, že jsme tam dali trošku mouky, tak je třeba dávat pozor, aby jsme to nepřipálili. Nesmíme zapomenout na pepř. Doporučuju, je to lepší, já jsem to teda teď nedělal, ale protože mám ty omáčky docela málo, ale je lepší ten pepř, pokud máte prostě nějaký větší hrnec, když děláte zabíjačku, že jo, tak tam máte hodně strávníku, tak se to guláše dělá daleko víc, tak doporučuju ten pepř rozmíchat ve vodě, tak jako se míchá Amerika prostě kvedlačkou, jo, protože pak aspoň máte jistotu, že tam nebudete mít žádný hrudky. Takže já ochutnám. Teď mi jde samozřejmě hlavně o to mít to dostatečně slaný. Jo, tady můžu nepatrně malinko přidat. A fakt jenom trošičku. Jo, zamícháme. Vždycky lepší ochutnávat takhle z té měchačky, protože tím máme jistotu, že nabíráme vlastně ze všeho. Jo, že může se stát, že třeba někde to bude málo rozmíchaný, ale když si vezmete, vlastně ochutnáte takhle, dáte do pusy, tak může se stát, že prostě to bude někde málo rozmíchaný a ochutnáte třeba, nevím, řeknu třeba tam, kde bylo málo soli, jo, že to špatně rozmíchaný, v puse budete mít jakoby to nedosolený, tak budete ještě přisolovat, no a pak ve finále zjistíte, že jste přesolili, jo. Takže takhle je to takový ideální, jo, takhle s tímhle míchnout, nabrat. Ona to aspoň po cestě pěkně vychladne. Nemusíme se bát, že bychom se spálili pusu. Tak, protože jsme tam dávali syrovou mouku, tak já to teď ještě malinko budu provažovat, aby ta mouka prostě nebyla syrová. A za chvilinku už bude prostě finální výrobek, prostě už bude konec. A samozřejmě potom nesmíme zapomenout na ochutnávku. Tak, mouku máme provařenou, jdeme do finále. Jak už jsem vám říkal jednou, když jsem dělal guláš z bobra, tak, nebo guláš, a já tomu říkal guláš z bobra, jo, a samozřejmě guláš vypadá úplně jinak, jo, ale to nevadí, to už je věc druhotná. Takže, jak už jsem vám říkal jednou, ve finále, když mám všechno hotový, tak až potom budu dávat česnek. To znamená, podívejte, jak mi to tady krásně probublává. Jo? To znamená, že máme krásně mouku provařenou.
Já to teď budu už vypínat, protože je to hotový a budu tam dávat ty věci, které tam prostě patří, aniž by se prostě dál vomáčka nebo guláš nebo cokoliv jiného vařilo. Takže to dám jakoby na stranu, aby nám to nevařilo. Popostrčím melišku. Tak. Takže dáme tam ten česnek. Kdo ho má rád hodně, může ho tam dát víc. Kdo ho má rád míň, může tam dát míň. Já si myslím, že jsem ho tam dal víc, než by Eliška asi chtěla, ale nevadí, ona to zvládne. Promíchám. Tak. A majoránku. Samozřejmě do guláže patří majoránka. Opět se nechá majoránka rozmíchat ve vodě. Když člověk chce mít jistotu, aby se prostě neslepila, nestrazila. Tak, já si myslím, že to bude dobrý. Není třeba už dávat víc. Tak, já teď ten zabíjačkový guláš nechám zhruba tak 5 minut odležet, aby prostě ten česnek se pěkně vylouhoval do toho, do té vomáčky, do toho díla celého. Takže teď to nechám 5 minut prostě jenom tak odpočívat a potom bude Eliška dělat ochutnávku. Celou dobu mi tady říká, jak se na to těší. Nevím teda, jestli to tím, jak jí to tady voní, nebo jestli tím, že má tak velký hlad. Uvidíme, až ochutná, protože vím 100%, že Eliška ještě zabíjačkový guláš nikdy nejedla. No, takže u ní samozřejmě poznáme, jestli to chutná nebo ne. Minule, když jsme dělali ten vepřový mozeček, tak to bylo prostě jediný jídlo, který Eliška odmítla ochutnat. Bylo jí to proti srsti. Třeba časem změní názor, uvidíme. Bezva. Takže necháme odpočinout gulášek a za chvilku bude ochutnávka. Hodina pravdy nastala. Eliška už se na toho cpe, to je hrozný, nepočká chviličku. Už jsem se na to těšila. Tak. Takže, gulášek máme hotový. Eliška nabírá masíčko, je to opatrně, Eliško, jak se nespálíš, jo? Dobrý. Já vím, že to je dobrý. Už taky nemůžu ani dočkat. To je hrůza. Dneska máš poslední. Jo, Eliška to má tady s chlebíkem, samozřejmě, když dáte těstoviny, knedlík, není problém, ale myslím si, že ten na té zabíjačce ten chleba je takový ideální, no. I ke guláši, no. Jo. I ten guláš jako má krásnou barvičku, přestože tam je ta paprika, tak jak je krásně tmavý, od té cibulky tmavý, jo. Takže úplně bezvadná záležitost, kdyby tam ta paprika nebyla, tak je guláš téměř černý. Nebo černý, on prostě tmavý, no. Jinak, kdo chce, může si ještě, nebo to dělám hlavně já teda, jo. Já když takovýhle guláš si dávám, ani to tenhle, nebo hovězí, prostě jakýkoliv jiný. Já mám rád ještě cibuli syrovou, kterou prostě nasypu na talíř a ten guláš a s tím to jim, nebo i třeba křen mám rád, jo, takže to už je potom čistě potom na vás, no. Takže v tuhletu chvíli ode mě všechno, možná jenom na závěr, že takhle ten guláš zabíjačkový dělám já, dělám ho takhle možná, já nevím, 40 let, necelých 40 let, každému vždycky chutnal, jestli ho někdo dělá jinak, jeho věc, já vám chtěl ukázat tak, jak ho dělám prostě já. Mějte se fajn a u dalšího videa se budu zase těšit.